Že dobrý den, přátelé, tady je Mark Valec a já vás vítám u takového jiného druhu videí, na který určitě nejste zvyklí, protože doteď jste si na mém kanále, jsme si dělali, jakoby, jsme si ukazovali takové ukázky z FIFA a ukazovali jsme si, jaká je ta hra dobrá a různý takový zajímavý momentky, ale počínaje dneškem, tady máme takovej novej content, to takovej více produktivní, řekl bych. Protože dneska se podíváme, nebo budeme si povídat o tom, jaká je momentálně situace v nejlepším klubu v Londýně, v Chelsea. A začneme, nebo budeme si povídat vlastně o tom, že teď už teda oficiálně Mauricio Sarri odešel do Juventusu. Odešel dobrovolně, nebyl vyhozený, což je v Chelsea celkem unikát. No a vlastně, abych teda něco řekl k tomu Sarimu, tak já se mu vůbec nedivím, že odešel, protože když mu tam, že jo, na tribunách řvou, že fuck off Saribol a takovýhle věci, tak to bych se na to taky vysral. A hlavně, že jo, je to Ital a když dostal nabídku trénovat nejlepší tým v Itálii, tak se mu vůbec nedivím, že odešel. Bude tam doma, pak říkal snad, že se mu prostě stýská po domově, že po rodičích a tak. Takže vůbec se mu nedivím, nemám mu to nějak za zlý, že odchází. A bohužel teda pro Chelsea se bude muset hledat nový trenér, zase nový systém se bude muset učit a tak dál. No a kdo bude teda nový trenér Chelsea? To je otázka, protože podle mě jsou tady momentálně dva reální kandidáti. Za poslední dobu se jich skloňovalo celá dost. Byl tam Allegri, Nuno Santos z Wolves, Gracia z Watfordu, ale tyhle všichni tři se nějak nakonec vyvrbilo, že ani jeden z nich to nebude, že to různě odmítli, nebo že Chelsea je nechce a tak. No a jsou tady teda dva reální kandidáti. A to je Lampard, což je klubová legenda a všichni ho živo milujou, všichni by to chtěli. Podle mě na 90% Lampard se stane trenérem. A nevěřil bych, že to řeknu, ale ten druhý je Mourinho. Vidím to tak 90 na 10%, že to bude Lampard, toho Mourinho moc nevěřím, ale ono, když se nad tím zamyslíte, tak to není zas taková blbost. Já potom se pokusím vysvětlit, proč si to myslím. Ale nejdřív k tomu Lampardovi. Co se tímhle jakoby klub snaží vyřešit je to, že za Sarriho byl největší problém, že se strašně lišily názory fanoušků. A to právě tím, že jedni řvali na stadionu, že nevíš, co děláš a takovýhle věci, a druhý byli ty, kteří se zastávali. A to právě chce vedení Chelsea vyřešit, a to, že tam prostě dají Lamparda, a protože Lamparda v Chelsea všichni milujou, je to úplně největší legenda, co může být, tak samozřejmě ho všichni budou podporovat, což je pravda. Co je ale horší, je, že Lampard trénuje profesionálně fotbal první sezónu teďko. Trénoval v druhý anglický lize v derby jednu sezónu, dostali do finále playoff, tam prohráli se Aston Villou. A neříkám samozřejmě, že to není nějaký úspěch, je to úspěch, ale záleží, jestli je to dost. Já osobně mám Lamparda moc rád, ne jako jenom hráče, ale jako člověka, protože je to strašně inteligentní člověk a tím pádem jako i si myslím, že má dobrý předpoklad na to stát se top trenérem, ale třeba až za pár let, ne po jednom roce. A tím pádem se strašně bojím toho, protože je mi jasný, že tahle sezóna, pokud přijde Lampard, tak bude těžká, bude hodně těžká.
Vůbec bych se nedivil, kdyby Chelsea hrála někde tamhle osmý, sedmý, osmý místo. Vůbec bych se tomu nedivil. A já jsem na to už tak nějak připravený, protože já už počítám s tím, že ten Lampard tam stejně prostě bude. Ale kdyby Chelsea nebyla Chelsea, kdyby to byla jiný klub, tak bych se toho nebál. Ale když se podíváte na Chelsea, že za posledních, já nevím, 15 let, nebo ne 15, nebo nevím, zhruba 15 let, prostě od té doby, co klub koupil Abramovič, se tady vystřídalo nějakých prostě přes 10 trenérů, určitě se tady prostě vystřídal. Protože těm trenérům se prostě nedává čas na to, aby mohli pořádně pracovat. Jestli se prostě nedostaví okamžitý úspěch, tak prostě jdou. A to se nesmí stát u Lamparda, protože on není tak zkušený jako všichni ty trenéři, kteří tady byli, ale když už sem chtějí dát prostě někoho takového, že je to prostě klubová legenda a všichni ho tady prostě mají rádi, tak mu museli dát čas, i kdyby jsme byli 15. v půlce sezóny, tak prostě ho nesmí vyhodit. Nesmí. A něco jsem slyšel, nějaká spekulace teď, nevím, co je na tom pravdy, ale myslím si, že jako určitě s tím souhlasím, takhle by to mělo být, že proběhl nějaký telefonát nebo prostě nějaký jednání Abramoviče s Lampardem a Abramovič Lampardovi slíbil, že mu garantuje prostě 2 roky na lavičce bez ohledu na výsledky, že prostě ho tam nechá 2 roky, nechá ho 2 roky v klidu pracovat, což je dobře. Jestli je to pravda, tak jsem moc rád, že takhle by to prostě mělo vypadat s každým trenérem a ne ho prostě po roce vyhodit. Vlastně i u toho Lamparda je tam spoustu pozitivních věcí. Jsou tam i ty negativa, právě v tomhle tom, že plně si nejsem jistý, jestli je dostatečně zkušený a tak. Ale s tím, že má prostě Chelsea teďko ban na nákupy, že jo? Odešel nejlepší hráč Hazard, tak lepší jakoby příležitost obětovat tu sezónu těch prostě nechat a prostě ať jsou třeba sedmý, osmý, to je jedno, ale prostě obětovat tuhle sezónu, tak lepší příležitost už proto nebude. Aby se tady prostě něco vybudovalo, něco normálního, aby ten Lampard tady mohl něco vybudovat. Nějaký už prostě dlouhodobý projekt. A ne, že se prostě po roce, po dvou, že se tady prostě mění trenéři, každý trenér má svoji nějakou tu svoji ideologii, pak přijde jiný trenér a zase ty hráče, že jo, učí něco jiného. Třeba po teďko, jak přišel Sarri, tak prostě předtím tady 7 let, nebo 3 roky tady byl Mourinho, který hrál, že jo, defenzivní fotbal. Pak byl Conte, který taky hrál defenzivní fotbal, proto tam takovej jakoby rozdíl nebyl, protože hráli vesměs něco podobného. A teď přišel Sarri s úplně opačnou prostě, že jo, strategií. A všichni se, že jo, divili, proč to nefunguje. Nebo jako ono to fungovalo, ale prostě proč mají takový problémy. Plně jednoduchý. Takže prostě pokud Lamparda nechají pracovat, daj mu čas, tak není žádný problém. Ale prostě, jestli by ho měli zase po roce vyhodit, tak to ať sem ani radši nechodí, protože já nechci vidět, jak prostě klubová legenda odchází tady odsaď a prostě potom už by sem nepách. Co se mi na tom líbí, je, že Lampard by si určitě z derby přinesl i svého asistenta Jodyho Morrise, který taky bývalý hráč Chelsea. A oni prostě to, co se v Chelsea dlouhou dobu nedělalo, je, že se prostě nevyužívali hráči z juniorky, z těch mládežnických kategorií. A Chelsea má výbornou juniorku, má skvělou akademii, možná i nejlepší v Anglii, jenom to tolik není vidět, protože ty hráči z nich jakoby nic nevyroste, protože oni zažívají obrovský úspěchy na té mládežnické jakoby scéně. Vždyť Chelsea
a jejich U19, myslím. Oni za posledních 5 let byli třikrát ve finále té mládežnické ligy mistrů prostě. Oni mají obrovský úspěchy, všichni ty hráči prostě hrajou za ty mládežnické reprezentace a tak, ale potom prostě už se nemůžou rozvíjet dál, protože je nenechají hrát a radši je pošlou někam na hostování. A to právě určitě Bilampard změnil, protože oni ty kluky tam znají a vlastně Chelsea teď ani nemá na výběr, když nemůže nikoho koupit, že jo. Takže to by bylo jedině dobře. A je to určitě lepší, nebo aspoň já jsem toho názoru, že je lepší si takhle vychovat svoje hráče, než utrácet obrovský peníze za hráče, vy třeba Drinkwater, který ho Conte koupil, to jako doteď jsem nepochopil ten nákup, za 40 milionů liber, tuším, bere 110 tisíc liber týdně, což je určitě jakoby nadprůměrná částka z celého týmu a hrál naposled v září. Jo? Úplně zbytečný hráč, jenom tady sedí, bere peníze úplně zbytečně a chlastá, řídí. No a ten druhý, to je vlastně Mourinho a ono jako si lidi jako řeknou, že nemají tam koho dát, tak tam dají Mourinho, že jo? No jenže ono, jakoby, ono by to dávalo smysl, protože Mourinho teď, že jo, ho vyhodili z United, teďko dělá toho experta na tom BT Sportu a nevím teda, co je na tom pravdy, ale slyšel jsem, že prej Mourinho je jakoby připravený, že jako zase chce trénovat a že je připravený, nebo že chce jakoby trošku poupravit tu svoji, ty svoje metody a že prostě chce tomu dát takový upgrade jakoby. Což určitě je pro něj dobře, protože on byl takovej, že ono vlastně ty jeho kapitoly v těch klubech, kam přišel, tak byly všude skoro stejný. On přišel, první 2 sezóny třeba něco vyhrál a třetí sezónu ho většinou vyhodili. V Chelsea to tak bylo, v Realu taky snad. Jo, a prostě v United to samý. A pokud tohle to je pravda, tak bych ho i bral, protože na tom se v podstatě nedá nic kazit. Já mám Mourinho moc rád a podle mě on jakoby patří do Chelsea, protože on byl ten první trenér, který tady udělal nějaký úspěch a prostě všichni, bo nevím, ve všichni ho asi nemají rádi, ale většina jo. A i kdyby ho měli po těch 2 nebo 3 rokách vyhodit, stejně jako to udělali minule, tak v tu dobu už by Lampard byl připravený, už by měl dost zkušeností a už by mohl si to tady prostě jet, tu svoji něco tady vybudovat. Ale tomu moc nevěřím, tady tomu podle mě tam prostě hodil Lamparda hned a uvidíme, no, jak to bude vypadat. No každopádně, podle mě to bude Lampard určitě do pár dnů, to podle mě oznámí, on teďko dostal v derby, dostal nabídku nový smlouvy, což je logický, protože si ho chtějí udržet, ale prej mu asi nebudou bránit. Vlastně Chelsea za Sarriho obdrží 5 milionů tu výkupku, protože Juventus ho musel vykoupit ze smlouvy. 5 milionů liber za ně dostanou a derby požaduje 4 miliony, takže krásný profit na tom udělali. A uvidíme, jak to bude, no. Každopádně, jenom k tomuhle jakoby stylu videjek, co tady jsem se teď rozhodl dělat, že prostě vždycky, když se prostě stane nějaká podstatnější věc, třeba nejenom v Chelsea, nebo jako budu se snažit hlavně v Chelsea, ale klidně bych mohl dělat videa i o něčem jiném, tak bych o tom takhle natočil nějaký svůj názor. Já budu moc rád, když mi napíšete do komentářů vaše názory, jak se vám to líbilo, nebo třeba i návrhy, o čem bych mohl udělat video. A já vám děkuju, že jste se dívali na moje video. A pokud se vám líbilo, tak tam dejte lajkos, že jo? Dejte si zvoneček, ať nepropásnete žádný moje skvělý videa. A děkuji, uvidíme se příště.